Já si myslím, že já odpovídat na to nemusím, že ta vyhrála, co mohla, asi nikam bejš už jako jít ani nemůže, takže tam to všechno vysnění už proběhlo. Jako nechci tím říct, že jako už je jako vyzrála. Nebo říkat jiný slovo. Ale prostě už tam všechno, jako spoustu věcí proběhlo. Ne všechno, ale spoustu věcí, jo. Já si tak nějak to vysněný angažma prožívám. Myslím, že Maki taky. Souhlasím.